Tak, čus lidi, zdravím vás u mého dalšího videa ze hry Minecraft Pocket Edition. Jsem tu se svým bratrancem Tomem. Čau. A jdem na to. Ještě hrajem na mobilech, to jsem já, jak to třeba máte. A já si přihodím skin, options a můžeme na to. Tak. Tohle bude potřebovat dřevo asi nějaký, ne? Jo, tak jdem nakácet. Já beru tamhle ten strom, jo? Mhm. Tamhle ten dole. To je velký pořádný klacek, ty vole. Pořádná kláda. Spíš. Je! Tomu já se topím, vole. Jo. No, já jsem spadl do vody. Tak hlavně skákej. Shit, krávo, neutíkej. No a pak musím se najít ještě nějaký... Ty, já mám nějaký bug, ty vole, jsem se... Maso. Už mám maso. Kolik? 3. Robím maso. Tak. Kolik potřebuješ staků, plastiku na sekeru? 2. A vyrobím crafting. Hej, zatím nevyráběj crafting, já tady vyrobím. Nemohu ho vyrábět. Nevyráběj ho. Kde seš? Já jsem tam u toho druhého stromu, co tam byl. Jo, už tě vidím. Ty máš ten. Kdyby nám vypadly semínka, tak si můžeme normálně zasázet. Jo. Takhle do něj. Uděláme si normální. Na sekirku. Tak. Mám jenom jednu vlnu. To musíme se na ještě krávy, no. Ještě by mě dostal, kdybychom teďka byli na nějakém stové, kde je tady jediný strom. Sekérku. Dělám si ze všeho. Čestku. Veře. Lopatu. Musíme pak postavit nějaký barák, z čeho to postavíme. Zkusíme najít nějakou jeskyni a tam to postavíme, ne? Jo, jasný. Nebo můžeme prostě najít skálu a do ní vykopeme důl. No. Mám zatím jít najít jeskyni, já zatím pořád. Čekej, počkej, mě to tady napadlo do toho, ne, do těch křoví. Sekérka. Tady ty stromy mě jebou, ty vole. Co jebu? Já bych si vzal krafťák, ty vole, já bych ho tu nechal. Tamhle malinký ostrůvek, tamhle nějaká skála děravá. Kde? Tam, právě. Prase! No, možná, jo, našel jsem takovou menší jeskyňku. A tohle, ne, to je jenom děura. Malinkatá děura. Která nikam nevede. Ty vole. Zabít se. Nezabíjejí. Já chci maso. A už jsem ji zabil. Co je hodno. Ale drž píču. Tamhle prase, vole. Zabije ho. Víš, co jdu? Pojď sem. Kde seš, ty čuráku? Nebo je tamhle takový Maso z mě menší nic lesík. nevypadlo. Nebo je tam takový menší lesík, kde je plno stromů. Pojď, koukni se. Tak tam jdem. Tamhle. Počkej, uka. Pojď. Kni se tudy. Tak tam jdem, pojď. Musíme, vole, pak najít nějaký, kam se tam na noc, protože ještě nemáme, Kde místo, no. no to bude místo, no. To jsou krávy. Zapě. Jo, sekyrkou. Jo, vole. Sekyrkou na ně. Hej. Krávo. Hej, kámo, změníš mi tu citlivost potom. Jo. Že já, kam se dost... Hej, kámo, tady si můžeme utábořit, tady je normálně ta... Jo, chceš? No, tady normálně jeskyně, kámo. Jo. Zombík, ty vole. O, i hned beru. Sekyru. Pomoz mi, vole. Máš krafťák? Mám, je tu uhlí. Já tady dám čestku. Tak. Vytvoříme si ten. Krumpáč. Jabko, by si chtěl. Když bude mít někdo hlad, já mám zatím všechny hungerbary. Chtěla by to najít uhlí, fakt, no. Tady je uhlí. Jo? Ne, kamene ho musí sundat, veď. Jo, já už nemám skoro žádný dřevo. Já ti vykraftím, jestli chceš. Vždyť jsou tady stromy. A krumpáč.
Tak, čekejte chvilku. Tak já si teďka změním citlivost. Jo. Dobrý, tak jsem tu zpátky. Tak kraftit něco ze dřeva. Počkejte, vlastně už mám ten krumpáč a můžu vytěžit to dřevo. Ne, to uhlí vlastně. Vytěžit dřevo. Co potřebujeme, co bych měl vykraftit, to samý dřevo. Bylo by to postele, jenže ovce jsme moc nepotkali. Tak tady zatím něco craft a já se tím budu podívat po ovcích. Jo. Krumpáč, já zatím tady něco vykopu, pokusím si něco najít. A to je jenom takhle průchod, ale tak můžeme si tady udělat aspoň takový menší baráček. Jánu, krávu, ovce nevidím. Jen tam jsou 2 slepice. Tady se kam mohli utábořit. Protože tam máme ten, co tomu kurva říká tomuhle tomu. Nechceš v jeskyni? Ty bambusy. Spadlo do vody. Krafťák a čestku a jít tam to. Jo. Už jsme ještě našli. Taký doupě. Budeme pěstovat trávu. Jo, klidně, můžeme. To nejde drogy, tak aspoň tu normální trávu, ale budeme aspoň říkat, že je to tráva. Snažím koukat pod... nějaký moc. Já se volením. Ty seš kreté. Ovce, krávy, ty vole, krávy, to nejsou krumpáče, počkej, já si vykraftím ty. Ty, já nemám crafting, ty vole. Chceš ho? Ne, zůstaň tam, vole, vyplašíš mi krávy. 1000 korun, když... 1000 korun a já ti dám krafťák. Vyplašíš mi krávy. Ty seš čurák. Nech mě. Jasně. Ty vole, já ještě jsem na flak. Akce! Já mám kamenný meč, vole, tě zabiju, vole, vezmu si tvoje věci. Musím udělat pet. Utopí, vole, utopí si to jde. Tady mé. A tady se to zebrala. Musím udělat tu, vole. Musíte udělat baráček. Já musím se udělat po těch... Nebo tamhle na tom ostrůvku. Musím se udělat po těch ovcích, vole. Dobře. Mám zatím rozšířit ten ostrov. Ne, nešíř něco a pojďme pomoct najít ty ovce, vole. Kolik jich potřebujeme? Co potřebujeme na postel, vej? Takže potřebujeme 5, protože už jednou vlnou mám. To je nějaká díra. Já to vole spadnul! Jdeme. Ale potom, Potom až budeme mít torčky. Až budeme mít torčky. Ty čuráku, když jsem se tady lovil já, vole. Tady ne. Tady je taky nějaká díra. Ne, to je jenom ten průchod, v kterém jsme byli, ne. Ne, tady je jeskyně. Ty jsi úplně na jiný straně, ty demente. Ty jsi tady. Do tebou, čekej. Musím najít nějakou tu ovci. Tady. Padneš dolů. Tady normálně jdu dolů. Ty můžu zabít. Ty nemůžu zabít. Protože tady knipí. Ty jsi hajzl. Kam začala se smívat? Oh shit, mohli jsme se aspoň postavit do vejšky někam. Na strom třeba vylíst a tam si udělat aspoň. Musím najít ty ovce. Postavíme si už teďka baráček. Pojď takhle tam dozadu, prostě budeme se pohybovat.
Máš už nějaký kameny? Kolik potřebujeme kamenů na pec? 5, ne? 8. Jej, ty vole. Já takovou cípnu, dej mi to jabko. Já mám ale... Hodím ti, co mám za jídlo. Počkat. Já si nebudu žádat nějaký syrový, já mám dost jídla, vole. Já potřebuji to jabko. Já ho nemám. Ty seš krete. Vlastně. A to, co se tady nerozdělil? To nešlo. Sorry bro, tě tam schodím. Shit, vlastně nemůžu dělat. Do píči. Spadnu, já taky, já za tebou. Já se utopím, ty vole, neumím plavat ani v realitě. Já už jsem tady nahoře. Ty čuráku. Já jsem tady s chodíkama. Plejt... Zpátku. Oh shit. A další díra, vole. Další, jo. Ne, dělám si prde. Ty není kurva žádná ovce, ty vole. To se bydlíme se teda tady v té jeskyni. A nevím, vole, já hledám ty ovce. Skeleton, ty vole. Shit. Já ho jdu zabít. Jde na ní, pojď. Jsme Už dva. se na mě nekouká, na mě. Už se na mě kouká. Po mně pálí. Tak, cípnul. Co máš? Smrt jeden. Mám jeden šíp a kost. Šíp nám je k hovnu. Až budeme mít luk. Jo, s jedním šípem. Pak 4 misky na polívku. Jo. Ne. Normálně pak mám 28 plenků. Říkám, že se zpátky. 3 dveře. Přijde se zpátky. No, teď. Vole. Pavouk. Zombík. A jde po mně. Pavouk. Jde po mně. Jde? Odkud zombie? Já tu stavím. To jsem stavil já, vole. Aha. On jde po mně ten pavouk, o co? Jdeme nahoru. Já se můžu zabít? Můžou? Já jí zabijím pírkem, vole. OK, tady nahoře. Zmrde. Tak jdeme něco postavit. No tak já no. Tam je creeper. Tam je creeper. Máš si srandu? Ne, nedělám. Tamhle je creeper, musíme ho nahnat k sobě. Creeper? No už jde. Pojď, kámo, musím zdrnout, pojď. Navedem ho někam, Shit. navedem ho do nějaký díry, aby nám to tam vyhodilo z vzduchu. Jde po mně? To dřevo, já nevím, on půjde určitě po mně. No už jde. Jde po mně! Hej, creeper! Creeper. Já ho zabiju tady ze Ne, nech ho. Creeper. Počkej, nech ho bejt. No jo, Ty vole, demente. jde po mně. Tak ho zabiju, no. Ten čurák, Můžu ho nalákat někam? už se po něm, vole. Čuráka jednoho. Někam utíkat a já bych šel za tebou a on by šel za mnou. Já si to kýdlu, ty vole, dám si 16 stejků Já třeba. mám zombie maso. No, já ti žádný zombie. Otrávy, ale dát to je. Tak. Počkej, ještě si něco najít. Se kouknu, co se dá takhle vyrobit ze 4 vlny. Ta kůže. Vyrobit si boty. Mám vyrobený boty, kámo. Já to budu, vole. Ty čuráku! Ty zmrde! Jaký trolek tady, ty hajzle! No tak lidi, já bych to tady v takovémhle krásném ústavu, jako škola, jako krytu, bych to teďka ukončil. Tento minut se s vámi loučí taky. Čau, čau. A čus lidi.